Jak se řeší nerovnice v součinovém tvaru? Pokud řešíme nerovnici, výsledkem bude interval. Interval nalezneme na číselné ose. Abychom mohli najít správné intervaly, musíme si najít nulové body. Máme tady 3 příklady nerovnic. Všechny 3 nerovnice jsou zadané tak, že obsahují pouze činitele, to znamená, že mezi jednotlivými závorkami je násobení. První krok je najít nulové body ze všech závorek, případně samostatného x. Pojďme se podívat na první příklad. Nulové body budeme mít 3. Z prvního x je to 0. Pozor, není to -5, protože mezi 5 a x není plus, ale krát x. Druhý nulový bod je 2 a třetí nulový bod je -3, protože když dosadíme -3 za x, dostaneme -3 plus 3, což je 0. Nulové body naneseme na číselnou osu ve správném pořadí, to znamená -3, 0 a 2. Tímto jsme číselnou osu rozdělili na 4 intervaly. Zda nulové body jsou nebo nejsou součástí řešení, zjistíme podle znaku nerovnosti. Pokud znak nerovnosti obsahuje rovnítko, znamená to, že nulové body jsou součástí řešení a píšeme je v plném kolečku. Pokud by nebyly řešením, znamenalo by to, že máme znak nerovnosti bez rovnítka a pak bychom psali prázdné kolečko. Nyní je potřeba zjistit, který z intervalů je řešením. To znamená, že potřebujeme zjistit, jaká znaménka mají jednotlivé intervaly. Vybereme si z každého intervalu libovolné číslo, dosadíme za x do výrazu na levé straně a zjistíme hodnotu výrazu. Pokud hodnota bude kladná, zapíšeme plus do daného intervalu, pokud bude záporná, zapíšeme minus do daného intervalu. V každém intervalu takto zjistíme jeho výsledné znaménko. Můžeme si trošku zkrátit cestu tím, že si zvolíme pouze jeden interval a ostatní pak budou mít znaménka na přeskáčku opačná. Co tím myslím? Vyberu si například interval od 2 do nekonečna, čili úplně vpravo. Zvolím si libovolné číslo, například 5, a toto číslo dosadím za x. Když dosadím 5 za x, dostanu 5 krát 5, což je kladné, v závorce 5 minus 2, což je taky kladná hodnota, krát 5 plus 3, což je taky kladná hodnota. Takže když vynásobím plus krát plus, výsledek je kladné znaménko. Ostatní intervaly budou na přeskáčku. Minus plus minus. Můžeme si ověřit. Zvolím si například z levého intervalu libovolné číslo třeba -10 a dosadím 5 krát -10, což je záporné znaménko, krát -10 minus 2 je opět záporné, krát -10 plus 3 je zase -7, čili záporné. Minus krát minus je plus, krát minus je minus. Nyní potřebuji zjistit, který interval je řešením této nerovnice. Podíváme se znovu na znak nerovnosti a zjistíme, že chceme, aby levý výraz byl menší než 0, čili záporný interval. V tomto případě tedy jsou záporné intervaly 2, a to od minus nekonečna po -3 a od 0 po 2. Zapíšeme výsledek, k se rovná, protože budeme psát interval, nepíšeme složenou závorku, ale správné závorky. Pro otevřený interval píšeme kulatou závorku, pro uzavřený píšeme špičatou závorku. Takže první interval vždy píšeme zleva doprava, čili od minus nekonečna, kde máme kulatou závorku, protože minus nekonečno není ostrá hranice, po -3, kde -3 patří do řešení, protože máme plné kolečko, a píšeme tedy špičatou závorku. Protože máme ještě jeden interval, spojíme ho znakem pro sjednocení a dopíšeme ostrá závorka 0 až po 2 včetně. Máme řešení první nerovnice. Pojďme se podívat na druhou nerovnici. Opět vytáhneme nulové body. Z první závorky dostaneme nulový bod 1, z druhé závorky je nulový bod 4. Můžeme si pomoct tím, že si celou závorku zapíšeme jako malou rovnici a vyřešíme jako lineární rovnici, čili osamostatníme x na jednu stranu a dostaneme x se rovná 4. Naneseme nulové body na číselnou osu
1 a 4. Označíme si, zda nulové body budou nebo nebudou součástí řešení. V tomto případě nebudou součástí řešení, protože znak nerovnosti neobsahuje rovnítko. To znamená, že píšeme prázdná kolečka. A stejně jako v předchozím případě, zvolíme si libovolné číslo a u každého intervalu zjistíme, zda je kladný anebo záporný. Říkali jsme, že si můžeme zjednodušit výpočet tak, že si zvolíme pouze jeden interval a v ostatních pak budou znaménka naopak. Problém tady nastává v tomto případě, protože nulový bod 1 se nachází v této nerovnici dvakrát, protože máme x minus 1 to celé na druhou. To znamená, abychom nemuseli počítat v každém intervalu zvlášť libovolné číslo a dosazovat a zjišťovat, jaký máme interval, zda kladný nebo záporný. Napíšeme si jedničku ještě jednou a budeme s ní počítat, jako kdyby nám vytvářela malý další interval. A nyní už pokračujeme stejným způsobem. To znamená, zvolím si libovolné číslo, například zase z posledního intervalu libovolné číslo 10 a dosadím. V první závorce dostanu 10 minus 1 to celé na druhou, což je kladné číslo, krát 2 krát 10 minus 8, 2 krát 10 je 20 minus 8 je opět kladné číslo, čili plus krát plus je celkový interval kladný. Ostatní jsou naopak. To znamená minus a pozor, mezi jedničkou a jedničkou je malý interval, který bude mít plus a opět mínus v posledním intervalu. Nyní se podíváme na znak nerovnosti a zjistíme, zda chceme kladné intervaly anebo záporné intervaly. V tomto případě chceme, aby výraz na levé straně byl větší než 0, čili kladný. To znamená, že by to byl interval od 4 do nekonečna a taky jednička. Jenomže jednička je v prázdném kolečku, to znamená, že není součástí řešení. Kdyby v nerovnici byl znak nerovnosti s rovnítkem, znamenalo by to, že jednička by byla součástí řešení. V tomto případě ale není. Takže píšeme k se rovná pouze jeden interval, a to od 4 do nekonečna, kdy 4 není součástí řešení, čili závorka je kulatá až po nekonečno s kulatou závorkou. A máme řešení druhé nerovnice. Pojďme na třetí. Opět najdeme nulové body. První nulový bod je 0 a druhý minus 7. Rozdělíme si číselnou osu na 3 intervaly pomocí 2 nulových bodů. Minus 7 a 0. Opět zjistíme, zda nulové body jsou nebo nejsou součástí řešení podle znaku nerovnosti. Protože znak nerovnosti obsahuje rovnítko, píšeme plná kolečka u obou nulových bodů. Budou tedy součástí intervalů. A stejně jako v předchozích 2 příkladech, zvolíme si libovolný interval, z něho si vytáhneme libovolné číslo a dosadíme do výrazu na levé straně. Opět si zvolím pravý interval, libovolné číslo, například 1 a dosazujeme. 1 na třetí je kladné číslo, 1 plus 7 je opět kladné číslo. Plus krát plus je plus, ostatní intervaly jsou na přeskáčku. Zjistíme, zda potřebujeme kladný anebo záporný interval. Vzhledem k tomu, že znak nerovnosti nám říká, že levá strana musí být větší než 0, chceme kladný interval. Ty jsou opět 2, čili od minus nekonečna po minus 7 a od 0 po nekonečno. Takže píšeme k se rovná od minus nekonečna s kulatou závorkou po minus 7, ale minus 7 má závorku špičatou, protože je součástí řešení, kolečko je plné. A protože máme ještě jeden interval, spojíme ho znakem pro sjednocení a opět píšeme ostrá závorka 0 až nekonečno s kulatou závorkou. Zrychlenou metodu nemusíme používat, pokud najdeme v každém intervalu libovolné číslo, dosadíme a zjistíme jeho znaménko. Pokud si chceme pomoct a počítání si zrychlit, musíme dát pozor na to, zda máme výraz na sudý exponent a v takovém případě musíme nulové body zdvojit. Pokud máme lichý exponent, nevšímáme si ho a počítáme, jak jsme zvyklí.